Čauko, Elčo, no povedz, baba. No řekni, bába. Kdo přijede zítra, Eli? Bába. Kdo přijede zítra? Bába? Bába, no. Bába přijede zítra, že? Bába. A kdo ještě přijede? Elinky nové prvé slova. Ba. Kdo ještě přijede, Eli, kromě báby? Kdo ještě přijede? Bába, no, to už víme. A kdo ještě přijede? Kdo ještě přijede, řekneš? Jindříšek No to si řekni, no. a Kvíďo, že? A bába. No, Tak čau, Elčo, tvoje prvé slova. Zamávej. Kuči. udělej pápa. Kuči. Udělej pápa. Pápa.